Zdravím vás u 17. dílu Zaklínače 1 série, já jsem Jetfix. A tady jsem narazil na nějaký královský vyverny. Vůbec nevím, co to je. Narazil jsem na to poprvé teda. A narazil jsem na to po cestě k věži. Ty vole, dávaj mi jak svině, ale teda, oh. Oh my god. Doufám, že ji zabiju. No. Že jsem se kouknul do věže, protože z aktu 2 mi tam zbyl jeden hlavní úkol, tak jako nechápu, co to má být. Tak jsem si chtěl kouknout. No jako dá mi tu jednu, no. Možná. Co to je, co to je, co to je, au, no tak to je hajzdy. Takže, já jsem to tady zkusil bez toho ohně. Jednu už jsem zabil, docela se mi to povedlo. Ano, a teď tato cta. Možná budu mít štěstí. Co to jde, dal jsem si diamantový prch na meč, aby teda dával větší poškození samozřejmě. No, takhle, no, to vypadá dobře. Jo! Yes! Yes! Takže jsem dal další dvě. Omlouvám se, že jsem to začal natočit jako pozdě, ale prostě. No. Hele, je to fakt šílený, to jsem prostě vůbec ještě pořád furt nechápu. Co se tady děje, kurva, kde se tady vzali takovýhle šmejdi velký. A hlavně nemám plaštový čínk, já ho nemůžu udělat, jelikož se nemůžu vyspat kvůli tomu. No. Takže prostě mám už úkol hotovej, který jsem ani nevěděl, jak udělat. Moment. Mapa. Kde jsem? Tady. Nejbližší ani tady, ale za tenhle ten nemůžu, protože ty, když se budu vyspat tam. Tak kolem se probere 15 enemáků prostě. Nemám ani žádný jídlo, prostě nic. Tak, uložíme to. Tak už jsem to vymyslel, šel jsem si k tomu hodně, udělal jsem si vlašťovky a už začal mi pěkně a sedat, dělám to už asi po třetí. Protože vždycky mi tam někdo dojebe úplně nehorázně, prostě moc. Tak, rozběhneme se někudy, aby jsme věděli, kdo všechno po mně jde. No, takže tyhle ty tři, tak ty by se mohly být úplně v pohodě. Jo, vypadá to dobře. Fakt, ty vole. Už to dělám po několikátý prostě. Umři. Vole. No, hurá. Utoperec, no, mi nic neudělá. Vše slabonký. Tak. Páně, já jsem to udělal, tyhle, neuvěřitelný. Neuvěřitelný skill, no. Tak, takže to uložím, protože to časně uklidíme. No, odpočinul jsem si, plný životy máme skoro, takže jdeme ještě na ten zbytek těch vyven. Tam teda by to mě nemělo být už tak těžký, oni jsou docela jednoduchý, jo, jsem zjistil. Až na ty malý, hej, normálně, ty malý jsou 10 000krát větší mrtky než ty velký. Normálně nevěřil jsem tomu, ale ty vole, já jim nedávám damage. Ale jo, já můžu použít art a nic. A jak mám ten diamantový prach, tak těm velkým dávám úplně bomby. Úplně, podívejte se na to. No teď ta mola tady. Nějaká nabušená asi. No ty jo, tak to jestli budu muset killovat takhle, tak to je. A ty tady jsou ty malý. A já prostě nejsem schopný dát normální damage. Dobře, no a ty ve. No tak tohle je v hajzlu. To je těžce v hajzlu tohleto, napíse. Tak si to jasně. Ty ve, co se furt točíš, prostě běž. Dejte mi pokoj, ty vole, fakt. Jo, ty velká, ty klidně pojď, ale ty malý, ať zůstanou, kde jsou. Já bych se to neuberu. Tak jako já nevím, no. Co se děje? Já po těch malých nechci, protože já je prostě nedávám. Ty velký jsou aspoň trošku v pohodě, ale ty malý, ty vole, to jsou úplně šílený. Tak co se to tady děje za útěk party? No, jasně. No krásně zmizel v té vodě. To je normal teďko. Já prostě dám tak málo damage, že to je až smutný.
Ale jo, dobrý, teď to půjde, po desíti to půjde. Musím zlepšit ten rychlej souboj, protože je šílený. Na to jak je často. No a teď tahle silně ty vole. Takže nemá tolik životu jako ty velký. Druhý velký, protože na tuhle tu platí rychlej a ne silnej. Dobrý, vypadá to, že ji ubírám. Bolest, to je dobře. Měla být pomalá nebo co? Musíme dobře googlit teď, to je dobře. Já to snad dám, ty vole, umři. Jo! Jo! Ty vole, po takový době, to neuvěřili byste, jak dlouho jsem se tady všem sral. Měl bych zanést důkaz o zabití věnu lovčímu do obchodní čtvrti, super. Normálně, absolutně awesome, pojď ještě ty malá svině. Ty už půjdeš. Takhle to jde, ale jinak jsou mnohem silnější než ty. Tak. Paráda. Co je tady na tom ostrově ještě? Mě bude víc možná těch vyvern na no, super. Kozí pisk, mhm. Tak, jak to tady vypadá? Čemeřice, čemeřice, ostatky nějaký. Nějaká truhla, ostatky poslat, jsem si měl určitě dojít. Pokoj. Prostě na to zase seru. Ty meče stejně nikdy nevyužiju asi. Takhle. To ještě něco. Fireweb? Co to kurva? Ostatky, těžko mám volat. Jo. Takhle. Co to je, ty vado? Co to je? Pardon, teď mi ujela myš. Wow. Tu logiku neznám, dobrý. Tože konečně se to tady vybil, ty hej, tohle byla šílená část. A jo, uvidíme se teda dále, já už teď jdu zase zpátky do města, takže jo, uvidíme se. Takže, dochodil jsem snad všechny věci v tom, v bažinách snad, většinu teda. A zabil jsem tam teda tu vyvernu velkou, vyverny a našel jsem tam ještě takovýho psa. Vlka, který byl teda větší a všechno, to jsem taky zabil, zase jsem za něj 600 orénů a teď ještě nesu tu vyvernu, tu hlavu vyverny, pak ještě odnesu ty tři masa a pak už bych se snad šel kouknout za tím obchodníkem, snad už to bude hotový ten něco, co dělal, já nevím, teď už to nepamatuji. Víte, takže... dostal jsem rozkaz vrátit se do Vizimy. Mezitím no. Odměňuju ty, kdo narušoval. No, vyplá... Za co? No... Zabil jsem starou vyverní samici, tady máš důkaz. Nice, další 600 oren, paráda. Tak, mám teda mám level připravený a možná ještě stihnu druhý, protože jsem fakt udělal strašně moc teď úkolů. Co tohle týče, teď musíme do té obchodní čtvrti. Takže, jako to bude nejlepší, já to musím se jí oběhnout, co? To není pěkný, to není pěkný. Byl jsem docela frustrovaný, nevím jestli to frustrovaný nebo frustrovaný, prostě jsem fajzl z té bažiny, protože ty vole, jsem tam byl snad 3/4 hodiny, než jsem to celý vymyslel, jak to tam celý pokosit. Pokosil jsem to nakonec teda jako pánko, ale ty vole, trvalo mi to strašnou dobu, takže jo, jdeme. Jdeme teda do obchodní čtvrti, pak jdeme za tím obchodníkem Leuardiem, jestli mám pocit, u toho máme něco, to nám připraví nějaký informace, nebo tak nějak. Jo, my nejdeme do hrady obchodní čtvrti zatím, jo. Jo, tam možná ani nebudu muset, tady možná bude nahoře ten Leuardin, ve kterém musíme jít, já myslím, že to bylo tady části. Takže ho uvidíme. Tak, já se kouknu, za kým to mám donést, musím zajít za hostinským, dobrý, to mi stačí. Hostinský krčmář, jo. No, krčmář, tohle je spíš obchodní, ale nevadí. Přišel jsem kvůli tomu... To je pravda, ale od toho zákaz... Máš tu nějak. Jsi moc zvědavý a to je... No podplatíme... No jo, dobře. Já věděl, že se do... Poslouch. Tyhle podezřelý individua už jsem... Počítám, že nosí. Takže je... Slyšel jsi. Mluvili potichu. No, možná se pletu, ale myslím, že se zmiňovali o... A jaké? Jeden z nich říkal... Díky za... Jo, no dobrý, tak to jsi mi řekl na věc. Ne. Odpust, ale mám práci. To si děláte prdeli, tím se bude zdat ty. Moment, nemám to tady uložený nový nakladat, dobrý. Fuh. Shit happens, ty vole.
To mi teda řekl věc, tam už jsem byl díky tomu internetu samozřejmě, tak tady vám řekne teda to heslo. Klap, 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 super. Pes test. Aspoň vím, že mu nedělí, vole. Do hajzlu. Dělej. Kde je krčmář? Tady. Přišel Přišel jsem jsem kvůli tomu ano, oznámení. vyverni. Mám. Tady máš peníze. Kolikže mi dal? 200 orénů. Už bych mohl pomalu přemýšlet o koupě toho brnění, ale asi ne, koupím zase knížky. Ty knížky přijdou hrozně to. No, takže takhle, a teď ještě jeden úkol teda, a to je ten hlavní, a to je tady zámek, víš, tady. Jo, je to tady, dobrý. Takže jdeme nahoru. Lee Wardine. Pak máme pana Lee Wardina tady. Co si zjistit? Podařilo se nám objevit umístění Super. poslední. Výborně. Není to tak prosté. Buňka se nachází za... Aha, výjimečný stav. Jeden z členů městské stráže pro nás pracuje jako informant. Jak ho poznáš? Nepoznáš. Ale řekni mu. Lilii ještě... Tyhle špionské mes... Odpoví ti? Tři lilie tvoří jednu. To bude fajné, teda. Takže jo, mám sledování, paráda, tak se to nebude, co mi to navede. Pak si jdu pro knížky a budu tak chytrej, ty normálně na čtení, to všechno budu tak. Máme den, takže tady bych mohl dojít ještě pro tohle. Oh. Aha. Kde jsem? Tady, takže myslím, že jo, máme tady tři věci. Ale já bych si nejdřív došel sem. A tady je knihkupec a já jsem zvědavý, co má za knížky. Co ty k nám přivádí? I když lepší nevím. Tak jsem všechny pojebal. Už mi si pojebal. Jasný, jasný. Moment. Knihkupec, tady máme prodavač knih. Co třeba? Tak, jo. Četl. To je podobně jako ten antikoreář, takže četl. OK, koupíme, každá knížka je dobrá. Tak, to by bylo. Tohle to jsou recepty, a tuhle tu zrovna mám, tuhle mám. Nice, já jsem to četl hodně. Ono jako to hodně najdete, jakoby samozřejmě cestách, jo, ale ne všechno. Asi nebo všechno neprohlížím, takže ty vole, tady. Vlastně, jsem čet. Tady, všechno to přečtem. No, stojí to hodně, no, tak co na dělám? Čet. Tady to. Ne. Takže četl, bla bla bla, tady. Fakty a mýty, to mě nezajímá asi. Tohle to by mě zajímalo, že jo. Například. Tisíc to. No tady, no to je všechno za 600, takže jo. Tohle. Prodat, ještě tady máme určitě tady, dál přes tak. Přečíst, dár. No a to je asi všechno. Zatím. Teď mám, teď budu znát všechny bylinky, bych řekl. No, tady byla někde fontána a byla tam neznámé rostliny. Půjdeme zpátky teda. Ne fontána, takový sad, ale tam z ní byly neznámé rostliny, jak jsem zvědavý jistý. Hele, berber, no to už jsem znal a tohle. Hele, mám to. Hehehe, tak třeba tohle to je nový. Taky, jasně. Díky. A kytičky. Berberka. Vědma, schovejte ženské. Jo, jasně. Tak, kde mám máme toho důstojníka, moment. Ježiš, kam jsem se to dostal? Jsem někde špatně odbočil. Já myslím, že postupím tohle úkolu a ukončím to. Ten zaklínač bude vždycky chvíli kratší, protože je to stará hra. Hraju to spíš pro sebe, natáčím to jenom z hetru, abych se zlepšoval. Jakoby v natáčení mluvení a tak, takže stejně nemusí to být dlouhý, takže důstojník Gardy.
Ano? Lily ještě... Co? Tím. Co to tu plácáš? Lily. Že tam to nebude. Kde ten zbytek? Hej, jestli mi to přestali sledovat. Já to chci sledovat, ale... Aha. No to snad ty vole... No, tak já teďka... Sledujem tě. Tak já teďka dojdu k dalšímu a ujíme se. Jo. Už jsem tu. Tak o půlnoci moje jednotka dorazí do stok. Nepůjdeš. Budeme ti hlídat záda, ale jenom 2 hodiny. Takže se... Vojáci, pozor! O, takže o půlnoci se s ním uvidíme, no to je... No jasně, to je prostě... No to je tak. No to je přece takový... Taková novinka. Koně, jo, o půlnoci, kolik je? Víte, co je špatný? Tady není prostě zasraný boheň. No, hele, já to tady ukončím a uvidíme se příští díl o půlnoci u stok, takže díky za to, že se díváte, díky za vaše komentáře, každý like a odběr potěší a jo, my si uvidíme příště, čau.